Aktivitou řady dobrovolníků vznikla v okolí Národní přírodní památky Bílé stráně v Litoměřicích v uplynulých týdnech dětská naučná stezka Bílá stráň. Poprvé se jí prohlédlo zhruba 140 dětí ze dvou litoměřických škol, Masarykovy základní školy a 7. základní školy v Havlíčkově ulici. Dorazila také třída ze základní školy v Malečově, kde vyučuje autorka stezky Zuzana Slunečková. Já jsem vlastně tuhle stezku připravovala jako návrh pro diplomovou práci, takže měla jsem si vymyslet téma diplomové práce a tak jsem hledala něco, co by bylo realizovatelného a zároveň to bylo něco úplně novýho. No, až jsem přišla na nápad, že bych mohla udělat naučnou stezku a protože jsem tu práci chtěla dělat na výtvarné katedře, tak jsem si vybrala stezku s výtvarnými úkoly. Vede tady okolo Bílých strání, má 7 zastavení. A každé to zastavení vlastně nějakým způsobem reflektuje krajinu a umělce, který nějakým způsobem tu krajinu stvárňují. Autorku nyní čeká další spolupráce se správou chráněné krajinné oblasti České středohoří, aby některé informační cedule doupravila podle představ ochránců přírody. Společně již také plánují navrhnout další stezku, tentokrát v okolí skalního vrchu nad Litoměřicemi nazývaném Sovice, mezi lidmi více známém jako Kočka. Zhruba 4 km dlouhá dětská naučná stezka začíná u zahrádek nad sídlištěm v ulici Alfonze Muchy. Pokračuje směrem na Skalici, zde po vyznačené cestě uhýbá doleva do údolí Pokratického potoka. Vzhledem k délce trasy se myslelo na malé děti i starší turisty a cestou si mohou odpočinout na dvou nových sezeních. Další dvě sezení jsou přímo u rybníka, kde stezka končí. Při zahájení provozu stezky plnili na trase žáci prvního stupně jednoduché úkoly a nápovědu hledali na 6 informačních tabulích. Je to vlastně učivo vlastivědy 3. a 4. třídy, takže jednotlivá zastavení se doplňují s učivem a zároveň k tomu patří i pracovní listy, které jsou připravené, které vycházejí z cedulí jednotlivých zastavení a ty nutí děti, aby něco dělali, ale zároveň, aby to nebyla povinnost. Je to pro ně zábava a také poznání. Učitelé si mohou pro své žáky z internetových stránek bílastráň.cz stáhnout kompletně připravený projektový den určený pro žáky prvního stupně. Bohužel i takový projekt, který má sloužit zejména dětem, narazil na drzost vandalů. Původně měla stezka o jednu informační tabuli více, ale neznámý pachatel dokázal dětem zkazit radost ještě před oficiálním zahájením provozu. Panel odmontoval a odnesl. My uděláme všechno pro to, abychom hned opravili, protože ta stezka musí žít a samozřejmě nelze vybudovat stezku a pak ji nechat být, to neexistuje. Musíme se o ní starat a ono se ukáže první 2 roky, co se děje nebo neděje, zda je to exces jedince nebo zda je to pravidelná záležitost. A já doufám, že se nám podaří udržet tu stezku ve stavu, v jakém je. A samozřejmě to spojeno i s úklidem odpadků, takže jsme nainstalovali i usezení u Pokratického potoka koš a pravidelně ho budeme samozřejmě vybírat a odnášet. Na vybudování stezky se podílela řada dobrovolníků a nadšenců. Informační tabule vyrobila Zuzana Slunečková v rámci diplomové práce. Stání pro tabule a stylové dřevěné sezení vyrobili Miroslav Humburský a Jiří Michálek z Úštěcka. Vybavení nutné k instalaci bezplatně zapůjčila společnost Svoba. Zahájení chodu stezky připravili žáci a učitelé z Masarykovy základní školy. Celou stavbu společně financovali Litoměřická občanská demokratická strana, Česká strana sociálně demokratická a server Litoměřicko 24.